Co všechno v dnešním díle uvidíte? Tak to by tam nebyly jenom mobové. A ten chrám by se na něj normálně spawnoval, to máš něco jako opuštěný dole, tam máš taky Cave Spidery a spawnují se ti na Peaceful. A máš tam Cave Spidery a všechno možný. Máš ho. Kde pak je? A jo, už ho vidím. LOL. Tak počkej, jak tady si vyskrinu souřadnice. A nejsi k tomu moc blízko, ať to dostaneš ten efekt. Ne, já jdu tady na ten ostrov, víš. Dobrý, jak a tak to bychom mohli udělat tady na, ten, na tom ostrově to. Čau, tady tady je Michal a Lenny. Zdarec, zdarec. A vítáme vás u... dalšího videa. Ano. Naší... Survival série. Ano, tohle je díl číslo 30, máme pěkné kulaté číslo. A... co dnešní díl budeme dělat, tak zase budeme pokračovat v tom průzkumu, co? No. Tak, čo já si pouštím stopky, dneska máme pátek, 11. listopadu, půl čtvrtý odpoledne, tak stopky běží. Tak jo. A jaký směr chceš jít? Normálním. Jestli chceš, já ti můžu dát loď, nemusíš kraftit. Já mám 3 lodě. A ty už jsi vykraftil, no. Zubíka tady někde slyším. Počkej jenom. Trous ne. Music. Mám to zapnutý tak. Ten. Našel jsi něco? Deep Ocean. Kaž. To je možná lepší. Čo se v pětku. Tamhle to. Kam jedeme? Chceš mě? Jo. Já se tě ptám, kam jedeme teda? Já moc nebudu mluvit, já mi je blbě. Čo, jak to s něho říct, tak jsme dneska nemuseli. A to kašli na to, vole. Ach jo. No, tady jsou pěkný kopce. A co jsi chtěl dneska najít všechno? Něco. Já jim posledně, myslím, že vlastně ty jsme našli, ne? Nebo našli? Vesnici? Vesnici. Jo, tu písčitou. A jo, vlastně. Ten byl vlastně u toho i ten chrám. Já nevím. Co jsme dneska mohli najít?
Kámo, dneska to asi uděláme malinko kratší, ne? Proč? No, jestli říkal, že není nejlíp, tak... A tak to máš jedno, mě jenom bolí v krku, takže moc nebudu mluvit. No, jak myslíš, no? No, já jsem o tom vůbec předtím nemluvil. Jsem ti psal. Se ti nemusím ze vším svěřovat. Já říkám se vším, tak ale... Jako... Nech to bejt už. Stalo se stalo. Parkour po horách, hop. Tak. A jsem nahoře. A co tu máme? Ty jsi spadl? Ne. Tady, pojď sem. Řekl jsem tady. No ale pojď sem. A co tu? O, to je hloubka. Oj, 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 oj. Počkej, proč to sem dáváš? Hop. Zkusíme skočit do té vody. Nevím, jestli se tam trefím, ale... Oj! Těsně. Takhle čekej na mě, ne? Zase. Sako, nemusíš být kilometr přede mnou. No, dobrý, jsem tu. No, pěkný kopec. Káš? No, ty jo, zajímavá hora. Skoro to připomíná, co jsme našli v té savaně. Předevčírem. A tu je les. Klasický, ale jungle. Jungle. Jsem řekl na ste. A nějaká kopcovitá, tyho se mi zdá, oni jsou zde má nějaká kopcovitý. Co mi nezdá, by tak... Hele, a Flower Forest hnedka vedle, tak to je pěkný. Nechtěl jsi náhodou nazbírat nějaký kitky? Na barvivo? Čili, našli jsme džungli. Já nevím, jestli jsem potom budeme... Budeš chtít sem potom udělat portál, nebo ne? Nevím. Ale určitě naberu dřevo. Ale saplinky zkus. Počkej, já ti zkusím trošku ty listí. A hlídej se tam náhodou, nespadne nějaký sapling. Nebo... No, sapling by to chtělo, no. Myslím, tady je jungle. Jungle M se to jmenuje.
Mám sapling. Jo? Tak dobře, jak zkusíme namnožit. Ale místo čeho to vzít? Počkej, tak já ještě nějaký místo mám, tak já ho vezmu. Stůj tam, abych věděl, kde je. Kde je. Mám. Máš? Jo. Dobré. No, tak se nám to, tak si ti nakonec splnil, našli jsme ji. Máš když tak souřadky? Já mám puštění zase celou dobu, takže jo, mám. Je to XK 2233 a Z minus 3100. A mám tu moře. Jsem se rád zkusil dostat na nějaký vysoký strom, aby jsem se trošku porozhlídnul. Kam se zkusím dostat tam? Deep Ocean. Máš Deep Ocean? Jo. Tak ale jsem ještě furt v té džungli, tak... No já jsem hned v té vodě pod tebou jsem byl. Jo, tak počkej, jak já jdu k té vodě. No, pak já jsem na pláži. A tebe nevidím. Káš, zkusím trošku povodjet. Aha, tady seš. Dobré. Tak chceš je přes to moře, nebo budeme pokračovat přes džungli? Ty je pěkná džungle. Ale se nám zapadá slunce. Co jsem tady? Ocean. Tady máš náhodou Deep Ocean? No já mám Ocean pořad. Nějaké právě. Třeba to mě říkej, že jsme právě takových poždí a prostě, že by tady furt nic nebylo nikde. To není ani možný. Nemyslíš, že to je možný? Pevnina. Ocean, stále ocean. Co? Že mám deep ocean. Jo, jo, já už taky, no. A nic tu nevidím. Stále nikde nic? To jsem blázen. Napravo něco je. Musím se podívat, co tam je. Já hledám teď. Má taky, ale tady. No je tady potion, no. Počkej, já se zkusím pustit v pětku, abych viděl víc. No, zkusíme jet, no. Uvidíme, co najdeme. Náhodou něco neuvidím. Stále tady Deep Ocean, ale... Chrám nikde. A musí být zapla obtížnost, aby se ti to spawnovalo? Proč? Tak když to jsou mobované přece. No, že tak to by tam nebyly jenom mobové, ale ten chrám by se na něj normálně spawnul, ať to máš něco jako opuštěný dole, tam máš taky cave spidery a spawnují se ti na peaceful. A máš tam cave spidery a všechno možný. Máš ho. Kde pak je? A jo, už ho vidím. LOL. Tak počkej, jak tady si vyskrinuju souřadnice. A nejezdí k tomu moc blízko, ať to nedostaneš ten efekt. Ne, já jdu tady na ten ostrov, víš. Dobrý, a tak to bychom mohli udělat tady na, ten, na tom ostrově to. Portál? Mhm. Klidně můžem. Tak asi tady dřív asi bude chtít poušny. Ne? Nebo, ta, nebo si tam zrovna bež poušnu? No. Co?
Ale máme to, jsme to našli, uhu. Ale po jaký době? Bacha, skeleton. Tak počkej, jak já se tady takhle zkusím souřadit, co čekej. F2, dobré, mám. Můžeme jít dál. Kam chceš jít teďka? Chceš jít tady po pevnině? Au. Bacha, pavouk. Creeper, creeper. Bacha. No a co? A nic, no. Je, co za tohle? Špí na mě. Tak, už jedu. Ahoj. Dobře, jak už aspoň ale nemusíme hledat. To je pozitivní. A co? Jo. Ony? No? Zase jsem mi ztratil, na jakých si souřadnicích? X3235 a Z-ko minus 4346. Počkej, 346 je... Aha, dobrý, už vidím tvoji loď, dobré. Jsem byl malinko víc vpravo. Ty, já jsem rád, že jsme to konečně našli, co ty. Jo. Teda, jestli jemu co nám to dalo úsilí, kolik moří jsme projeli za tu dobu, my jsme to našli. Pevnina, nebo jenom nějaký ostrůvek, asi spíš. Ne, pevnina, vypadá to na poušť. Bacha, skeleton tam je. Asi... Já vím, já to nemusíš říkat. Já nejsem slepý. Já vím. No tak mi, proč mi to říkáš? Že chci, aby v tom videu byl nějaký komentář. To rovnou z toho můžu udělat timelapse. Mě ty nemluvíš a mě nenapadá, o čem bych teďka aktuálně mluvil. Tak popisuju, co okolo nás je. Dává smysl, ne? Tak. A tady to tablet. Enderman. Vidíš? Tak a nechoď na něj sekírku si vem. Hm. Bacha, za tebou je. Tady je. Ježiš, tady jich je těch pavouků. Au. Creeper. Zkusíme tady najít zase ten pouštní chrám. Bacha, creeper. Lenny? Hm? Mám takový návrh. No. Nechce se... Hele, Enderman. A nechce se víc vyspát, až ho zabijeme. Že tady, co si řekl? No. Že tady je Enderman za prvý, za mnou někde. A no. za druhý, jestli se nechceš jít potom vyspat, až ho zabijeme. Nebo chceš takhle jít přes noc? Oh, ty už do něj jdeš. Jdu ti s ním helfnout. Nemusíš. Dropo něco? Enderpearl. Pěkně. Máme už nějakou, nebo tohle je první? Kde, počkej. Čekej na mě, já se tady sbírám ty XP, jsem to tady zabíjel. Au. Je, pak jsem se ztratil, tady jsou šípy, tak já půjdu po šípech. Vytáme se, že už tě vidím. Mám ti jít s nima pomoct, nebo je zvládneš? Bacha, zombík tam po tobě jde. Dobré. Ale... Králíci tady jsou. A ovce, savana. Je tady savana aj.
skeleton. Pojď sem. Au. Umři. Než ho zabít. No, a to je savana, tak já nevím. Chceš zůstat na pouště, tady zkusíme najít chrám a vesnice, nebo chceš jít na savanu, kde může být jenom vesnice? Kam chceš jít? Já se chci jít vyspat. Jo, tak to někde použ postel. No, ty se chceš vyspat na tom stromě? Je, to tady. Zombie villager. Umři. Umři. Já už ležím, když tak. Jo, tak počkej, tady jenom zabijím ještě ty zombíky a jdu si na to lehnout taky. Ležím. Pojď si lehnout. Jenom za blbičku. Jo. Dropala tam něco? Nevím. Ona byla tam vzadu. Tak, kde pak byla? Chci. Ne, to se mi zdálo, to bylo to jenom strom, ne Enderman. Tu tady je creeper. Sticky. Bacha, creepři. Tu tady jsou tři creepři. Čtyři. Lol, what? Co to bylo za bug? Sakra. Dobré, to je. A tu XPčko z něj si vezmu. Tak. Creepsy jsou nebezpečný. Na chvíli přeju jsou další. Tak. Je? Vesnice! Napravo, Lenny, pojď. Doprava běž, je tam vesnice. Vidíš ji? Jo. Mají kovárnu? Nebo je to bez kovárny? Nevím zatím. Hej, vidíš ten kopec za tou vesnicí? Hm? Lol. Počkej, nebyli jsme tady už náhodou? Ne, nebyli. Hm? Ale vypadá to tady dost podobně. Ne, nemá to. Nemá? To je jedno. Já jsem úplně na kostel. O, teďko stýká ta voda, ne? Počkej, já jdu na kostel, nahoru se podívat. Počkej na mě. Lo, to vypadá dobře, to si vyscreenuju, hop, dobré. Ach, vypak si. Hele, no. Chrám. Vidím pouštní chrám. Z toho kostela, kde jsi? Já jsem u něho. Jsi u toho chrámu? No. Tak čekej na mě. Ty a pěkný kopec tady je, co? Ty už jsi dole, nebo ještě čekáš nahoře? Já už jsem dole, já se dívám do těch truhel. Tak já počkej, já se to tak chci natočit, jak to z toho nevybírej, jo? Nebo je tam něco zajímavého? Můžu skočit? Kaš? Nic? Ale. Za to nepoberu, ale za co to vyměním tady za to? Tak. Železo poberu. Za to poberu a jdu nahoru. Musíš něco zastavovat? Já jdu nahoru, do sakra. Ne, díky. Tak, dobré, jsem nahoře. Proč se těžíš, co stejně nebereš, au. Tak. A tak. Jseš tak portně, já už jsem nahoře, venku. Problém, tak zaplatím 16 a nebudou mít nic ty. Tak kudy jdeme, vedeme přes tu poušť? No. Dobře.
Ne, kecám, víš, co tam ještě bylo? Asi co? 3 diamanty a jedno zlaté. Fakt? Jo. Lol, tak to je pěkný. Nebo 4. Se mi zdá, ale myslím, že 4. Jo. A kolik jich tam máme celkem tady z toho, z té cesty? Já mám 14. Já nemám žádný, takže 14, to je pěkný. Na to jsme si prozkoumávat svět. Si myslím, že 14 je pěkných, ne? Aha, myslím, že to je jaký výpravo, to je kaktus. Dobrý, no. Našel jsem studnu. Jo? No. Tam. Jo, vidím ji. Takový zvláštní, že na kopci, vždycky jsem ji spíš potkával někde v dole. Tak na kopci jsem snad ještě ani neviděl. Tak se beru od pondělka koukat na normální televizi a pak si zaplatí ten platický servis, je to... Tak. Au. Ty jsi mi tam vlezl. Tak proč vůbec střílíš, když tady nikde nic není? Králík. Tyjo. Jsi se někdy připomněl, jak začal tady kopat? No. Mě na začátku, když jsem to viděl poprvé, jsem si říkal, to není možné, aby tady nic nebylo. Jak jsem se kopal, prokopal jsem se k bedroku a pak jsem si právě uvědomil, že tady fakt nic asi nebude. A tak když se na to pojáš, tak to mě ještě voda tam uprostřed, no tak prostě si musí říct. Tam prostě hele, to... chrám. A jo, další. Lol. To je dobrý. To jsme ještě mohli najít? Další pouštní vesnici, au. Já mě to vrátilo zpátky. No, je to teďka asi nějak divně buklo. Ale planiny jsou tady za toho pouští. Tak počkat, au. Tím, že jsme tady už byli. Dva dia. Počkej. Já jsem se chtěl zlatko, natočit. Zlatko, punch. Punch, no já mám. Punch dvojko, že to fakt nepotřebuji, tak. Já jdu asi zpátky nahoru. Kde to je? A? Ale, pozor. Ale. Dobré, jsem venku, jestli chceš tak supportní. Dobré. Tak. Chceš pokračovat v pouště, nebo dá. Vesnice. Prosím, ať už tam je kovárna. Mohla už by tam být. Tak, kaš. No. Kaš. Je tam? Sedíš ji nebo ne? Kaš? Není. Šlo si 50. vesnice zase bez kovárny. To je škoda. Promítko, tak to je skoro. Ale se sportnul ke mně, já jsem se chtěl portovat k tobě. Ty kousek si byl a portuješ se na mě. Tak já se neviděl, kde seš. Ty jsi prostě někdy někam ztratíš, jo? Tak jako co mám dělat? Hej, meso. Co? Lej. Aha. Lol. Teďka nevím, který je blíž. Jestli tady ten nebo ten, co máme už. Nevím, co máme, co je blíž. Máš si tady uskýdňovat celou řadnice? Jestli chceš. Ach, můžu, no. Jak jsem hledal to, tak já jsem našel v tady tom biomu doli vevnitř. No. A? No, doli. V tady tom biomu.
Však jo, však to je normální. A já tuším, že od 1 do 10 jsou tam ty dole nějaký změněný. Tam jsou, že to je, tam pregeneruje víc zlata, mám pocit, že jsem četl na Wikině. A nevím, co na tom pravdě, ještě jsem to neskoušel. Ty jsi to zkoušel, jsi tam našel ty doly? Že co? Ty jsi to zkoušel, jestli v nich je, že ne, já jsem, nevím, kde jsem to, myslím, že jsem hrál na serveru nebo někde. A jsem to našel. Jo. A na jakou to bylo verzi? Pamatuješ si to? Myslím, že 1.10. A nevím už. By nám to rozhodně dělal být v nich víc zlata potom. Než klasicky. Jestli od 1.10 tuším, tady v mesa biomu generuje víc zlata. Než ve všech ostatních biomech. Takže... nevím. Říkám, zkoušel jsem to, takže nevím, co je na tom pravdy. Savana, jdem se pojádat zase po vesnici. Jo. Tak jo, tak uvidíme, jestli něco najdem. Tady už hasí. Čekej chvilku. Dobré, můžeš. Je to nějak teďka trošku se seklo. Tak. Tak. Jo. Ty jsi nahoře na tom kopci? No. Tak čekej. Tak já jsem na tom kopci, ale tebe nevidím. Já už jsem dole. Na těch planinách? Mhm. Já jíka přece uvidím takový nějaký velký kopec, se tam budu pát, jsi někde poblíž? A jo, já běžím k tomu. O, to jsou zase drsní kopce. Vidíš to? Hej, to jsou zase za kopce tohleto. Tak já jsem u těch kopců, ale furt tě nevidím. Jsem u vody. Jsi někdo poblíž vody? Ježišmarja, potni se, bo ty seš slepý. No, jsem schválně zvědavý, kde budeš. No, kde to jsme? Ty seš někde úplně z druhé strany, prosím tě. No, ale tak, když ty máš malý distance render. Mám na 10, stačí. No právě, že ne. No, když jsem šel přes vodu, tak to měl právě že vidět. Šmena každý nemůže mít na 32. Jako někdo. A to už nemáš. Já bych šel pomalu domů. Jo? Mhm. To se ještě zkusíme pojít se třeba za těma kopcova, ne? Že tady pojít celkem dobře. Tak. Tak. Nahoru. Au. Tak. Ach. Já nevím, je noc, nemyslíme se, dokud máme klid ještě. Bacha, malej zombík.
Proč mláčíš krumpáčem? Nechtěl jsem přezbrojovat. A já už bych se portal to. No řekl, já to už tak musím udělat. Kávačky máme nahráno 34 minut, tak vydáme to třeba ještě těch 10. Průzkum tu chvilku ještě. No tak stejně, já si musím vyprázdnit inventář a tak. No. Dobře. Tak, dobré. Poušť. Takže už nechceš jít tady přes tu poušť? Ne. Kde tady však počkej, jak já to vzal, tak musím na chvilku střihnout, aby jsem ty souřadnice zjistil, tak. Tak to už vážně nechceš? Tak jo, děti, já udělám krátký střih, zjistím souřadnice, kde bydlíme a ozvu se tak, jo, čili za momentík. Tak. Za chvilku jsem tu. Teď. Tak jo lidi, jsme zpátky, mám tady na papíře napsané souřadnice, na který potřebujeme. A to ještě než ty, jak ty jsi odešel, tak jsem jen tak chodil a našel jsem druhý další chrám. Jo, tak počkej, jako ještě prozkoumáme spolu. A byly v tom knížky, zlaté jablko a také blbosti už. Aha, ty jsi zase někde pryč. Neříkám, že jsem, já jsem to říkal teďko, co tam bylo. Jo, však jo, ale já myslím, že jsi furt u toho chrámu. Ne. Tak, můžu ti říct souřadnice, nebo se na ní mám portnout já? Ty a já se portnu na tebe. OK, takže Tomítko, tepo. Ne, tepo, ale tepo. Goro. Na Windows. Počkej, ty můžeš portnout oba dva nás na ty souřadnice. Já nevím, jestli tohle, to jsem nikdy zkoušel. A můžu to zkusit. Můžeš to zkusit. Goro a Games.cz na minus 290. Ne, nikdy jsem to neskoušel. 100. Nic se mačkej, jo? Portuje nás to nad vodu. Ne. Nejde to. Počkej, já něco zkusím. Tp. No. Řekneš mi ty souřadnice? Minus 290. Minus 290, no. 100. No. 693 plus 693. Nejde. To je tak takhle. Jsi tam? Jo. Dobré. Aha, buk. Dobré, teď je to dobré. Tak se asi vyklidíme inventář, ne, ale našli jsme toho celkem dost, několik vesnic. Kolik bylo těch chrámů? 3? Pouštní? No. A ať už je k něčemu něco, tady ta budova. Která? Tak já... Kovárna. Jo, tak co s ní? Tak já tam jdu dát vypalovat věci. Počkej, jak já už vypaluju tady doma, tak... Tak to dones tady. Tak ty to můžeš vypálit tam, já to vypalím tady. Kde? Jsem dám opejka třeba to maso. Tak. Naskládal jsem tam uhlí, tak. A zbytek si vyklidím asi za kamerou, ne? No, asi jo. Tak, kde to chceš ukončit? Počkej, tam ještě. Tady je bordel, tak. Tady ještě tak jídlo, jak to jsem nečtak, kde je, co máš masa? To se pak vytvíno. A tady je. Aha, město se už ani nevejde, tak co je tady? Aha, a tyhle to už jsem dát nemůžu. No. Počká, k tohle máme víc, takže tak. Aha, zbytek odnesu do skladu. Tak, kde to chceš ukončit? Já ještě něco jenom dám. Já jsem psala, tak mě píše, že jo. Urbu, Tordu, čeká na
Tady pálíš je železo. Počkej, jsi mohl říct, já jsem mohl přinést uhlí, já jsem měl přes stack. To je jedno. No, můžeme to ukončit. OK. Tady? Mhm. Tak můžem. Takhle to vypadá, že sedíme. Jak mi to dá plně však ukončíme, děkám za schvětí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapeňte ohodnotit, rádi se vašou dnes přečteme. No, dneska to tam bylo malinko kratší, ale je to z toho důvodu, že hlavně je teda nachcípanej a zase někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čau.